Zdravím, dneska si připravíme bavorskou pivní pomazánku. Ovšem pivo použijeme české. Připravíme si misku a na struhadle si nastrouháme jeden camembert na jemno. Jelikož jsem zapomněl máslo vyndat z lednice včas, nastrouháme si ho taky, jeho asi 40 gramů. Vše máme nastrouháno, takže teď přidáme asi 100 gramů měkkého smetanového sýra. Na jemno nasekanou čtvrtku cibule, pepř, sladkou papriku. Dále budeme dochucovat sušenou petrželkou, drceným kmínem a špetkou soli. A poslední tečkou bude tohleto výborné pivo plzeňského typu od pivovaru Horal. Je čerstvě vytažené z ledničky, takže je pěkně orosený. Do pomazánky dáme 3 lžíce a poté ji pořádně promícháme, aby se ingredience spojily a necháme odležet minimálně 2 hodiny v lednici. Poté na třevěna chleba v pořádné vrstvě přidáme nějaký dobrý trvanlivý salám a můžeme konzumovat. Garantuji vám, že po téhle pomazánce se jen zapráší. No a teď zbývá ještě jedna otázka, co dělat s načetým pivem. Já bych doporučil ho vypít a zachránit ho tak před stepláním. Takže na zdraví, dobrou chuť a ahoj u dalšího receptu.